byl obviněn z čítování a nesportovním chování na několika eventech. Komunita ho někdy brala jen jako takového uřvaného hráče, který je slavný jen díky svým šíleným momentům, kde ve skutečnosti nic nedokázal. I přesto všechno se ale z něho stal ten jeden z nejslavnějších osobností moderní éry Counter-Strike 2 a člověkem s tím snad nejvíc zajímavým příběhem na celé scéně. Co když vám ale řeknu, že kariéra Kadena byla mnohdy velmi bolestivá, díky čemuž se takovýto hráč považuje snad za toho nejvíc smolného hráče z celé prosceny. Jaké problémy ale zažil tento dánský hráč a jak se mu z ničeho nic podařilo udělat z jedné maličké organizace jednoho velkého giganta ve světě Counter-Strike. Když se bavíme o Kadenovi a jeho začátcích v trnitém příběhu, tak je důležité říct, že už tehdy to měl velmi složité. Jeho smůla totiž začala hned na samotném začátku jeho kariéry, kde pochopil, že bude velmi složité zakomponovat jeho unikátní schopnost kapitána a zároveň vypaře do všech týmů v Counter-Strike. For two of the first teams that I played on, like Mousesports and SK, I definitely also compromised a lot with like my role, right? I was always the IGL and the AWP. And in these two teams, like at Mouse, Crochet was the AWP and in SK, Freeze was the AWP, right? A že jeho možnosti se tím pádem dost velmi omezují. Ale i přesto, že se mu úspěšně podařilo dostat na 3 ze 4 z prvních světových šampionátů Major, se Kadenovi a jeho týmu nikdy nepodařilo ukázat tu dobrou hru a většinou teda končili na těch spodních příčkách na těchto šampionátech. Jeho začátky teda nepůsobily moc slibně a na ten moment i sám Kaden už v té době měl možnost se několikrát ukázat jako analytik na analyzesku na všech těch velkých turnajích, kde měl původně hrát. Kde mu to teda mimochodem i dokonce šlo a bylo vidět, že svoje znalosti má na velké úrovni. No ale Kaden tady nechtěl jenom povídat o těch velkých turnajích a nějaké analyzovat, protože jeho hlavní vášeň byla vždy testy turnaje vyhrávat. A nikdy se nebál dělat velmi riskantní rozhodnutí, kvůli čemu teda například odletěl do Ameriky jako náhradník do známé organizace TSM na místo tehdy ještě mladého hráče Twistce. A i přesto, že komunita tomuto týmu tehdy nedávala moc velké naděje, tak nikdo, ale naprosto nikdo nečekal, že zrovna Kaden bude ten, který se na tomto šampionátu ukáže ve velmi dobrém světle. Takové vystoupení se velmi zalíbilo americké organizaci Rogue, která nakonec podepsala Kadena pod své křídlo, včetně jeho nového týmu s hráči z Bulharska, kteří tenkrát také nepadají úplně tak k zahození. No jo, tomuto týmu se ale teda moc nezadařilo, vyhrál sice pár menších turnajů, ale nebylo to něco tak drastického, kvůli čemu se tak ta organizace jako rozhodla vůbec podepsat tento tým. Rogue se nakonec odhodlali přeskládat tento tým, kde tentokrát volila pod místních hráčích z Ameriky a poskládat svůj tým kolem hráče Hika. No ale jenže tentokrát bez samotného Kadena. Kaden tady dostal možnost zazářit v nějakém tom stálém týmu konečně, ale jak vidíte, tak se mu tady bohužel nepodařilo. Ne všechno ale bylo tak špatné, jak to teda nakonec vypadalo, protože i tento tým měl teda pár problémů a jejich pátý hráč dostal nabídku do jiného týmu, kde teda Kaden nakonec dostal opět šanci a jak sám říkal, chtěl tuto možnost využít jen jako dobrou zkušenost a takový přivýdělek v Americe. When they needed one, there was some Waddell story, I don't know if you remember, but he signed, signed from Ghost to Rogue. That's right, I remember this. And then like 20 hours before the deadline, he was like, nah, not anyways, and then he went back to Ghost or something. Brilliant. So they needed one and they called me and I told myself, I'll go there for 3 months, make some money, yeah. Make them survive in the pro league, because they were like at the relegation, but they were like dead last or second last. Kaden strávil v Americe ale mnohem déle než 3 měsíce, místo toho se z toho vyklubal celý rok, kdy na oplátku mu teda rok dali Kadenovi velmi cenné zkušenosti, které teda pak uplatnil v budoucnosti a v Evropě, ale o tom si popovídáme trošku za chviličku. Chceš si otevřít nějakou bednu v Counter-Strike 2? Tak počkej, mám pro tebe krásnou nabídku, protože na CSGO.net máš na výběr z velkého množství beden s lepšími dropy, než jsou v samotné videohře a jasně můžeš vidět, jakou máš pravděpodobnost na drop skinu. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, ať je to například kreditka, PayPal nebo Counter-Strike skin nebo i krypto. Když ale použiješ můj kód AVKO, tak získáš 30% bonus k depozitu. Na výsledky máme i tento vylepšovač, že si můžeš vylepšit své skiny. Let's go! Máme to tam. A nebo case bety, kde můžeš soupeřit proti ostatním hráčům. Tak užívej a nezapomeň použít kód AVKO. Kromě takových zkušeností pro Kadena snad to nejvíc důležitější byl návrat zpátky na ten největší šampionát Major, kde teda narazil na tehdejší Astralis, který prostě statisticky byl ten nejsilnější tým, který jenom Counter-Strike Global Offensive mohl vidět. Nakonec teda vypadli ve stavu 16-13, což teda když se tak vemete, tak na první pohled bylo fakt velmi podivuhodné na to, proti jakému soupeři hráli. Takový výsledek ale přeci jenom není úplně to,
čeho tady chcete ve finále dosáhnout. Ale pro Kaidena to byl takový ten čerstvý start a uvědomění, že jeho vůdčí schopnosti a systém, který mu pomáhal víc v tomuto týmu, má doopravdy smysl a že on sám není úplně tak zahozený. A tak teda nabral všechny americké zkušenosti, vrátil se zpět do Evropy a doufal, že takové zkušenosti nakonec uplatní v praxi. Jeho novém týmu Nord teda narazil ale bohužel zase na podobný problém, jako to bylo kdysi, kdy teda nakonec zjistil, že i jeho hráči nejsou tak ochotní se přizpůsobit do systému a viděl nějaký takový ten úpadek i v tomto novém týmu. Guy doesn't want to sacrifice because he sees this team potentially as a stepping stone for the next bigger team or whatever. You see him, he doesn't want to run in. Okay, well, hell no, I'm not going to run in for this guy then. If he's not ever going to do it for me, why would I run for him? And those kind of mentality just really A tak Kaiden opět zůstal bez týmu a přemýšlel, co dál. Po 6měsíčním čekání se teda nakonec dočkal a nakonec dostal šanci nahradit BlameFA v týmu Heroic, který se teda nakonec rozhodl odejít do týmu Complexity. Tentokrát to ale nebyla role kapitána, takovou roli tedy totiž zastával hráč Snappy. Do týmu totiž přišel jako hlavní vypař, kde takovou roli vzal velmi, ale velmi zodpovědně, kvůli čemu teda také i ukazoval fakt dobré solidní výsledky. A tento tým s jeho příchodem začal jenom růst. S-Attack with the FAMAS from the side is spraying them down from CT, but Savant has been caught. Leaving Dennis alone. They know where he isn't. Tento neskutečný potenciál viděla čínská organizace FunPlus Phoenix a rozhodla se podepsat tento tým do nové Counter-Strike ligy Flashpoint. Jenže to by nebyl Kaiden a jeho neskutečně smolná kariéra jak na horský dráze, kdyby se tady nestal další malý nějaký ten problém. Mezitím se teda tým připravil v Americe na zmiňovanou Flashpoint ligu, její hráč S-Attack dostal nabídku do týmu Astralis. Nabídku, kterou dánský hráč viděl jako nabídku, která se prostě neodmítá. Kvůli čemu se FunPlus Phoenix tak nějak jako rozhodli odstoupit od tohoto týmu a zmatený Kaiden, který byl připravený ukázat, co všechno v něm je, tak chodil jenom po ulicích Los Angeles. Wanted to share a quick update on the situation. We as FPX, Heroic, call us whatever name you want, will not be finishing the first group stage of Flashpoint. I don't know, me and my teammates are so gutted. We've been fighting through a lot of hard times in the last few months, and finally we see light at the end of the tunnel. I mean, I don't mind, because you know what, I'm willing to sacrifice everything it takes to do my best and become the best version that me and my team can be. Kaidenové frustrace chápal snad každý. Jeho trnětá a velmi smolná kariéra zažila už dost překážek, přes který se musel probojovat. To ale pořád nic neměnilo na tom, že tohle je jenom jedna z mála dalších překážek, které ho čekala v jeho kariéře. Jediné, co mu tady jednou zbývalo, bylo zkousnout zuby a jen přesto přijít a pracovat dvakrát tolik, než to bylo předtím. A věřte mi, dál to bude jenom ještě zajímavější. Tým se nakonec vrátil zpátky pod barvy Heroic, podepsal nového trenéra Hundena jako příjemné posílení. Heroic chtěl dokázat, že mají na to vyhrávat velké turnaje a s příchodem covidu a samotné online éry toto byla velká příležitost, že se jako tak nemoc známý ten tým a zkušený tým můžou ukázat a využít této krásné situace. A to bylo přesně to, co nakonec udělali. Kaidenovi se podařilo něco, o čem tak dlouho snil. Vyhrál 150 000 dolarů, porazil Vitality ve finále v krušujícím stavu 3-0 a tentokrát doopravdy všem dokázal, že má všechny ty kvality dobrého kapitána a má na to být v té největší světové špičce. Jak už jsem ale říkal, tak všem tohle to probíhalo v online éře, kterou komunita nebrala zas tak moc vážně a všechny ty oslavy přece jenom musela zastavit nějaká kauza, která následovala jen pár dnů od vítězného finále. Kde zmiňovaný trenér Hunden, který byl nedávno podepsaný, byl obvinění ze zneužívání spektátorského bugu, který se mohl stát všem koučům v průběhu hry. A obrovský skandál započal. Jak o něčem takovým vůbec Kaiden nemohl vědět? Tento obrovský úspěch, který dokázal, se po pár dnech převrátil na ruby a z velké výhry se stalo jen jedno velké obvinění za neférovost. Samotný Kaiden ale něco takového nepřiznával a snažil se všem dokázat, že jeho poslední výsledky nejsou jenom kvůli čítováním a zneužíváním takových bugů, ale jenom kvůli a jedině kvůli tvrdé práci. Basically, we have 96 apps played in the past 3 months. Yeah.
We participated in literally everything that we possibly could. Ale ještě netušil, co ho čeká, a vzestup nového týmu Gambit pro něj byl velmi těžkým soupeřem. O čemž teda Heroic byli nuceni udělat nějaké menší změny. Po změnách se zase postavil ve finále proti zmiňovanému týmu Gambit, kde se na něj tentokrát usmálo nějaké to štěstí a s novými spoluhráčemi Refresh a Shush se velmi dobře sehráli už od samého začátku. Na poslední mapě se zdálo, že Gambit budou schopni comebacknout, protože nabrali takovou tu kuráž a nechtěli jen tak prohrát poslední mapu tohoto turnaje. No a KDN, který tohle z toho měl všechno už dost, se v té době absolutně z mrtvé situace rozhodne udělat tento nejlepší highlight, který jsme snad jenom mohli vidět v samotné Counter-Strike Global Offensive. Head without anyone looking. That's the AWP and kills the guy CT. Oh, oh my god, he's knifed him and he's gotten away with the AWP. I'm starting to get nervous. There's no way. Kaden, you can't win Pro League like this. You can't win Pro League like this. No way. Axile's left 40 seconds and the bomb's on A. Take your time, son. You're about to make the play of your career. Oh my god, 30 seconds. Now Axile's on ramp. He's got 30 seconds to think this one through. A knife kill? You can't. Kaden, he's thinking about ramp. Jumps over him. Axile gets the info. He just has to hit this shot and he's done it for Heroic. The leader, calling well above his years, clearing corners. Oh, no! You're an animal! Heroic have done it and I just can't believe it! Další kontroverze se ale náhodou ochomítla, a to s návratem bývalého trenéra Hundena po několika měsíčním banu a jeho propouštěním po 2 měsících v organizaci Heroic. Heroic totiž začali soudní řízení proti samotnému Hundenovi, kde takové jednání zdůvodňovali tím, že sdílel velmi senzitivní informace a strategie jinému týmu. Na což teda Hunden odpověděl tak nějak, že někteří hráči v Heroic věděli o tom, že používal spektátorský bug, kvůli čemu dostal jenom on ban. Poté pak podal všechny důkazy sportové organizaci, která je právě zodpovědná za férovost Counter-Strike, za což teda pak tato organizace udělala nějaké analytiky a očistila všechny účastníky Heroic, teda až na samotného Nika, který byl právě zmiňován v tomto materiálu, který předložil Hunden. A Heroic později vydávají také toto velmi emocionální video, kde se tak nějak snaží vysvětlit všechny špatné spojené věci s touto kauzou a podat věci na pravou míru. Especially it's been difficult to see, I think it's been very difficult to see the young players being accused of something that they haven't done. You didn't want to go out and have a night out with your brothers and your friends because he was scared that someone would come to him and say that he's a cheater. And yeah. That's true. I got really sad when you said that. No a jako nevím jak vy, ale za mě je to něco totálně absurdního. Možná, že i hráči jako věděli o tom, že Hunden používá tento neférový způsob, protože jejich herecké výkony mě tenkrát teda moc nepřesvědčili. Ale i tak si myslím, že přece jenom samotní vývojáři Valve by měli být hlavně ti, kteří jsou zodpovědní za něco takového, že vůbec jako nic takového je vůbec možné, že jo. A to nakonec ani nezmiňuju to, že tento bug se pak poté zase znova objevil i přes veškeré všechny jejich opravy. Heroic ale neměli moc času na to neustále řešení opětovné kauzy a potřebovali se soustředit na další turnaje. Po online éře si nakonec podařilo udržet to místo mezi světové nejlepší týmy a pokračovali se neustále zlepšovat i s příchodem nového trenéra Existence. Měli větší strukturu, řešili sebe menší detaily v každém kole, v každém momentě a nebali se ani být trochu šílenými. V průběhu času se Heroic podařilo být velmi solidním a jedním z těch nejvíc stabilních týmů na celé scéně. Téměř pokaždé se jim podařilo dostat do stádie playoff těch velkých šampionátů. Sice se na těch nejdůležitějších šampionátech Major nedokázali dostat nějak extrémně daleko, tak to pořád ale byly velmi cenné zkušenosti, které tým jenom zlepšovaly. Kasper Kaden byl konečně tam, kde vždycky chtěl být. Tým se teda pak nakonec rozhodl posílit touto změnou a podepsal nového dánského talenta Yabiho, ve kterém Kaden viděl něco speciálního a s jeho spoluhráčem Staunem chtěl udělat velmi smrtící duo, které snadno dokáže podtahat tým nahoru. No a máme tady tento legendární šampionát Major v Brazílii, a to v Rio de Janeiro, kde Heroic nikdy nevypadal líp než předtím. Love him.
frags it the round, there they come, 3 and 4 and it's all five. Heroic tady dokázali zastavit smrtící mašinu Fury na jejich domovině, kde Stown a Yabby se dokázali perfektně předvést pod samotným kapitánstvím Kaydiena. A konečně se tady dostáváme do finále tohoto velkolepého turnaje. A tohleto byla jenom Kaydienova chvíle. No, ale jak to tak ale někdy bývá prostě v životě, tak se tady stávají takové chvíle, které prostě nedokážeme absolutně vysvětlit, jak a proč se vůbec staly. Heroic prohrávají proti největšímu outsiderovi týmu Outsiders v této senzaci. A člověk by řekl, že být takto blízko od tohoto finálního kroku dokáže být fakt neskutečně bolestivé. Kaydien ale přesto nevykazoval známky lítosti a zůstal fakt velkým profesionálem v této situaci. A snažil se podpořit mladé kluky, pro které to na druhou stranu fakt bylo neskutečně zdrcující. A kdo jiný než Kaydien, člověk, který měl neúspěch na každém kroku, který byl fakt hodně smolný ve své kariéře, věděl, co přesně musí dělat v takovéto situaci. Protože za rohem ho čekalo něco také velmi dobrého, a to domácí turnaj na jeho rodné půdě. A konečně dokázal vyhrát ten pravý tier 1 turnaj na lance. Turnaj, který nebyl online, turnaj, kde neměl kouče, který by ní podváděl nějak pro svůj vlastní prospěch, ale turnaj, kde hrál ve finále proti samotným FaZe Clan a dokázal je porazit v tomto těsném prodloužení. Boy, have I f***ing waited for our time, man! Kaydien měl obrovskou radost, dokázal uzemnit všechny ty hejtry a lidi, kteří ho na jeho cestě zpochybňovali. Nikdy se nevzal za jeho kariéru, i přesto, že měl tu možnost pracovat jako analytik na eventech, nikdy se nevzal přes těžké časy, kdy nikdo nevěřil v jeho dobré znalosti, a nikdy se nevzdal, když věci byly ještě horší a byli obviňováni z čítování. Konečně vyhrál vysněnou Blast trofej. This case today it is true. His critics call him the comedian, but this man is a world-class jester, entertaining the royal court inside the royal arena for the first time in history on Danish soil. Give it up for your fall finals champions, Heroic! Oh. Oh. That nervous cat. Oh, this is beautiful. Hvor er trøjen? Hva? Mom Kaydien, ha? Where's the jersey? Where's the jersey? Moc času jim ale na oslavy nezbývalo, protože za rohem byl poslední Counter-Strike Major, který pro všechny tak nějak znamenal, že pokud nejste šampionem tohoto velkého majoru, tak to fakt pro vás znamená fakt všechno. A Heroic byl doopravdy jeden z těch týmů, kteří nic takového ještě nezažili. Jejich cesta ale nakonec vypadala velmi slibně. Lehce se projeli po skupinové fázi a dostali se s přehledem do playoff ve stavu 3-0, kde ale všichni víme, jak to nakonec bohužel dopadlo. Heroic vypadli proti Gamer Legions nad tomu největšímu outsiderovi, kteří teda pak nakonec prohráli ve finále proti týmu Vitality. A tím Kaydien upustil svou poslední možnost vyhrát tuto vysněnou trofej. S příchodem ale opětovného turnaje a posledního ve hře Counter-Strike Global Offensive ESL Pro League začal fakt velmi špatný turnaj pro Heroic, s tím teda jak často se tento tým dostal minimálně do playoff, tak nakonec skončil na posledním, skoro posledním 28. místě. Takový výsledek teda vedl některé hráče fakt k divným rozhodnutím a ukázalo se totiž, že z čisté jasna, že právě tito dva hráči, kteří si Kaydien budoval fakt ty celé ty roky v Heroic, jsou nakonec ti, kteří se rozhodli k tomu, že fakt bude lepší, pokud budou dále pokračovat bez něho. Toto se samozřejmě neobešlo bez velké kontroverze. Heroic potom, co ohlásí nečekaný ke z týmu, se další hlášení nenechalo dlouho čekat a tentokrát byli vyhozeni i samotní provinilci Stone a Yabby. Heroic se pak nakonec na všechno tohleto vyjádřili tak, že takovéto vyhození Kaydiena překvapilo jak organizaci, tak samotného Kaydiena. Protože Yabby a Stone dali nakonec organizaci ultimátum, kde se měli Heroic rozhodnout, jestli to bude Kaydien nebo oni. Já
Gabby a Stan vyhrožovali organizaci tím, že nepodepíšou další kontrakty do další sezóny a jakmile organizace přistoupila na jejich podmínky, tak Stan a Gabby jim ukázali lepší podmínky, které by mohly dostat u týmu Astralis, které právě měly o ně zájem. No a nakonec si představte, kolik úsí musel Casper Caden vložit do tohoto týmu. Co do týmu, do těchto dvou kluků. Vzpomeňte si, jak podporoval Stona, když prohráli ve finále Majoru, nebo si například vzpomeňte na tento legendární proslov Cadena před zápasem o postup na poslední Major. I've been in hell. They're so fucking nice of me. Oh my god, stole på hver en. Hvor hver en har fucking niveau at tage og forske en endgame. Hvor alle kan sige de ting, som de føler, åbent, uden at være bange for at blive dømt. A i přesto jest to všechno, neřekl absolutně žádný špatný slovo na ty dva kluky, zachoval se totálně profesionálním i v této situaci. Nakonec teda tyto dva hráči přestoupili do Astralis, kde působí až doteď, a samotný Caden, ten měl teda trochu chvilku pauzu, dokud teda nenašel nový domov, a to opět v Americe, v týmu Liquid, kde na papíře teda tento tým vypadal velmi slibně a měl ukázat fakt dobré výsledky. Teď teda v době, co to video točím, tak Caden oficiálně dostal kick i z toho týmu a nikdo teda zrovna neví, čem teda mohla být ta jeho chyba, proč Caden dostal kick. Nakonec teda ale říká, že dostal kick za stejné problémy, jako to bylo například dřív. Prostě si jako ten tým nesedl a v týmu nebylo tolik hráčů, které by fakt chtěli se přizpůsobit na ten jeho systém, a že i trenér měl trošku odlišné vize, jakoby v tom je hrát CSko. Něco podobného, co zažíval úplně na začátku své kariéry. Příběh člověka, který zažil ty největší smolné situace ve své kariéře. Člověka, který si přes všechny překážky nezastavil a šel dál. A takový je bohužel příběh hráče Cadena. A kdo ví, co bude dál s tímto smolným, šíleným a užvaným hráčem. Pravděpodobně se ještě někde střílne v nějakém tom týmu, ale jako uvidíme. Díky moc za shlédnutí, budu rád, když dáš like, odběr, aby bylo více takových videí. Hold behind, please. I'm just telling you what to do, you know, because I'm much better. So you should just listen to a player that's much better than you. Jamen, jeg kan ikke få luft. Jeg kan ikke få luft. Altså, lyt nu bare til mig. Fuck! Nice! Nice, bro! Nice!